dnešních aférách se budeme zabývat tím, jestli má Matouš odpustit Julii nevěru a dát jí ještě jednu šanci. Příběh plný emocí začíná právě teď. Jmenuji se Julie a měla jsem aféru. Začalo to tím, že jsem si myslela, že mi je nevěrnej s jednou mojí kamarádkou. A chtěla jsem se mu pomstit, tak jsem zbalila blažeje. Nevěra trvala celých 9 měsíců. A podle Julie se stala hlavně proto, že jí prostě bylo blažeje líto. Blažej byl velice hodný muž. Já jsem se popravdě řečeno bála, že mu zlomím srdce, i když to zní hrozně hloupě. Bála jsem se s ním ten vztah ukončit. Nechtěla jsem, aby si například ublížil. Julie ale tvrdí, že Blažeje nikdy nemilovala a že její skutečnou láskou je Matouš. S Blažejem to nikdy nebylo o lásce, nikdy jsem k němu nic necítila. Já jsem jenom chtěla chlapa, protože jsem se Matoušovi chtěla pomstit. Julie se teď chce svému partnerovi omluvit a věří, že jí odpustí. Věřím tomu, že mi Matouš odpustí, protože jsem si jistá, že mě miluje. Vím to, vím, že chce být se mnou, takže doufám, že ještě našemu vztahu dá nějakou šanci. Přichází Julie. Julie, ty jsi nás oslovila, aby jsme ti pomohli vyřešit jedno velký životní dilema. Já si úplně nemyslím, že aféry můžou pomoct až tak k definitivnímu a složitýmu životnímu rozhodnutí, ale můžou tě podpořit třeba v tom, u čeho si nejsi úplně jistá. Od toho jsou tady naši diváci, kteří na závěr našeho pořadu a dnešní aféry budou hlasovat. Ale předtím, aby měli důvod a věděli, o co jde, musíme nastínit příběh. Tak, o co jde a proč jsi tady? Jde o to, že mám přítele Matouše a je naprosto fantastický partner, ale byla jsem mu nevěrná. Bohužel byli jsme spolu něco málo přes rok a už po nějakých 3 měsících jsem potkala jiného člověka. Chtěla bych se mu za to všechno omluvit. Počkejte, já bych si vždycky naivně myslela, že ty první 3 měsíce, první půl rok nebo rok, je takový ten nejhezčí, člověk je nejvíc zamilovaný. To užívá se začátky, ano, vztahu, který bývají nejhezčí, že jo? To bývají nejhezčí určitě, ale já jsem ho podezřívala z toho, že on je mi nevěrný, protože měl takovou kolegyni v práci, která vždycky na mě koukala, jako kdybych jí rozstřílela rodinu, a to se mi nelíbilo a podezřívala jsem jí, že s ním něco má. Teď možná trošku přeskakujeme, já tě zarazím a vezmeme to postupně. Takže 3 měsíce byl váš vztah opravdu procházka růžovým sadem a bylo to moc hezký. Co se stalo pak? Potom se stalo to, že právě protože jsem ho podezřívala z té nevěry, tak jsem se mu chtěla pomstit. A šla jsem... Ty ho nazýváš láskou svého života, nebo cítím to z tebe. Mm-hmm. Je to asi i důvod, proč právě si přijala účast v aférách, proč se nás oslovila. Mm-hmm. A přitom se chceš mstít někomu, koho hluboce miluješ? Já jsem prostě taková, možná to nedává úplně smysl, ale nemohla jsem si pomoct. Dobře. Msta. No, zní to zvláštně, ale dobře, nepřeskakujme. Mm-hmm. Jak došlo k nevěře a jak si navázala teda vztah s někým, s kým jste vytvořili jakýsi trojúhelník, kvůli kterému jsme všichni teď tady? Tak k nevěře došlo tak, že jsem šla do baru, tam jsem potkala Blažeje, já jsem se okolo něj tak motala, on mě pozval na pár drinků, no nakonec si vzal telefonní číslo a nevydržel to, hned vlastně už tu noc mi volal, pak jsme se sešli a... Julie, když už se bavíme o pomstě, tak bych třeba pochopila, že z toho bude jednonoční záležitost, ačkoliv i o tom se dá spekulovat, jestli teda to spěje k záchraně vztahu a dá se o tom vážně pochybovat. Ale vy spolu máte jakýsi paralelní vztah 9 dlouhých měsíců. Trvá ten vztah dál? A já tě poprosím, buď upřímná. Ne, netrvá. Já jsem to definitivně ukončila, ale Blažej mi pořád píše a já se ho nemůžu vůbec zbavit. A ty jsi mu dala naději? Ne, já jsem mu řekla několikrát, že už ho nechci, ať se najde nějakou jinou slečnu, takže... Ne. Dobře, ale 9 měsíců byl váš vztah pouze o tom fyzičnu? A nebo
jste si navzájem dávali naděje, že by se třeba mohla rozejít s Matoušem? Nebyli o fyzičnu, jako já jsem se s ním začala, protože jsem mu chtěla pomoct, on byl takovej chudák, prostě taková troska to byla. A já jsem si potom řekla, že naopak mu pomůžu, aby se postavil na nohy. Ty jsi měla 9 měsíců s chlapem, o kterém řekneš před televizníma kamerama, že je troska? No, bylo to tak, já jsem mu prostě chtěla pomoct a on si potom našel byt novej, má nové auto, změnil si šatník, takže já si myslím, že jsem mu trochu pomohla. No tak možná ty jsi pro něj byla tou motivací a ví, Blažej, že váš vztah se skončil? No, samozřejmě, já jsem mu to říkala. Věděli ty dva kluci navzájem o sobě? No, věděli, no. Já jsem je s nima seznámila vlastně. Ty jsi je navzájem seznámila? Navzájem. Proč jsi to udělala? No, aby Blažej viděl, jak funguje normální, obyčejný vztah, protože ten Matouš je fakt fantastický, tak aby si z něho vzal nějaký příklad. Počkej, aby si tvůj milenec vzal příklad z tvýho partnera a pokusil se být stejně kvalitním partnerem k tobě. Ano, ano. Teď se trošku bojím, jestli si, Julie, nepleteš aféry s nějakým terapeutickým sezením. Nechci se tě dotknout. Uvidíme. Uvidíme. Jaký vztahy máš vlastně za sebou? Dá se říct, že to byly vztahy stabilní? Tak stabilní, pod tím se dokáže představit asi každý něco jiného. Byla jsi věrná? Někdo si možná za stabilitou představuje věrnost a zodpovědnost vůči partnerovi. Asi jsem vždycky nebyla úplně věrná. Zkus charakterizovat, co to máš v povaze, co tě třeba žene k tomu, že ti po čase a po velmi krátkém čase na můj vkus přestane ten muž stačit. Já mu chci prostě pomoct tomu chlapovi, protože vždycky vidím, že nemá v hlavě srovnáno a většina mužů je stavená tak, že při tom sexu si právě nechají nejvíc říct a tím já jim v podstatě pomáhám se zvýšit sebevědomí, takže já to beru, že jim pomáhám. Jak dlouho si v životě vydržela být věrná jednomu partnerovi? Promiň tady tu indiskrétní otázku, ale aféry jsou o tom, že bouráme všechny tabu, snažíme se jít na dřeň a bavit se o věcech otevřeně. Tak 2 měsíce třeba. Není to málo? Asi je. Jaká byla jeho reakce, když se o tom dozvěděl? No, on byl úplně v šoku, protože nás přistihnul. Takže on byl úplně v šoku a nedokázal se z toho docela dlouho zpamatovat. Počkej, on tě přistihnul z Blažeje? Tak to si pojďme trošku rozebrat. No, my jsme s Blažejem byli u mě vlastně v bytě a tam teda jsme spolu měli poměr a Matouš přišel, viděl nás, no a byl nepříjemný samozřejmě na Blažeje, dal mu trošku... Což není úplně nelogicky. Trošku asi, mu dal pár facek, no. A když už teda je člověk nevěrný, nemáš pocit, že by se to nemělo týkat toho, koho to nejvíc bolí? Nevěra je špatná už základu, ale když už bych teda byla nevěrná, měla bych partnera, tak si myslím, že každý z nás by si to možná zařídil tak, aby se to neodehrávalo doma s tím rizikem, že tam partner může přijít. Myslela si na tohle? No, to bylo asi v momentě, kdy jsem na to moc nemyslela. Často se ti stává, že nemyslíš? Já nevím, no. Jednáš spíš podle situací, podle srdce, tím podle pudu. A intuitivně určitě. Já doufám, že ti dnešní aféry pomůžou, Julie. Děkuji. Na lásku musí být vždycky dva. Ty seš jedním aktérem a ten druhý za chvíli přijde. Dobře, děkuji. Jmenuji se Matouš a moje přítelkyně měla aféru. Nejvíce na tom štve, že kdyby na začátku celé té aféry otěhotněla, tak bych se ovšem dozvěděl, až kdyby se dítě narodilo. Matouš nevěru svojí partnerky bere jako zradu. A podle něj to navíc přišlo jako blesk z čistého nebe. Tento pocit nepřeju nikomu. Byl jsem naštvaný, plný emocí, zklamaný. Matouš ale vztah s Julií nechce hodit za hlavu a snaží se přijít na způsob, jak by ještě mohli fungovat. Miluji, ale strašně mě ublížila a štve mě, co udělala. Jsem bezradný a proto doufám, že mě diváci pomohou. Dnešních
řešíme, jestli by měl Matouš odpustit Julii její nevěru a dát jí ještě jednu šanci. A přichází právě teď Matouš. Matouši, já tě tady vítám. Děkuji. Když se podíváš na tu krásnou Zrsku vedle mě, co cítíš? Emoce, naštvání, zklamání. Je toho dost. Ale do očí se jí dívat můžeš stále ještě. No, jde to těžce, ale snažím se. Hmm. Jakým životním obdobím si teď procházíš? Tak popravdě nepřál bych to nikomu. Je to dost těžký, když člověka, koho máte rád, tak vás klame, ublíží vám tímhle svým stylem zrovna. A je to těžký, no. Zazpomínáš, když jsi potkal Lenku, jaký to bylo? Vidět takovouhle krásku poprvé? Tak bylo to příjemné setkání, samozřejmě jako zaujala mě na první pohled. Byla to i ta docela taková náhoda, takže bylo to hezké, no. Hmm. Julie, jak jste se seznámili? My jsme se seznámili úplnou náhodou v kině, když jsem byla s kamarádkou a bylo to jak z amerického filmu. Já jsem si myslela, že to nikdy nezažiju, ale zažila jsem to a vypadl mi pod popcorn a tady Matouš mi ho začal sbírat. Já jsem ho pak jedla a říkám, ten je tak dobrý, i když byl ze země. Takže to bylo super. Tomu říkám romantika z amerického filmu. Matouši, trošku zvážníme. Kéž bychom se tady sešli proto, aby jsme si povídali o vašem seznámení. Bohužel to tak není. Jste tady kvůli tomu, že máte problém, určitý životní dilema a my se tady budeme snažit najít nějaké řešení, aby vám dvěma bylo v životě dobře, ať už spolu nebo bez sebe. O co přesně jde? Proč jsi tady? Tak jsem tady, protože mě Julie podváděla. Já jsem na to přišel úplnou náhodou, protože jsem přijel ze služební cesty o 2 dny dřív a našel jsem jí doma se jejím frajerem. Takzvaně inflagranty přímo. Mhm. Jsem se xkrát v životě zamýšlela, jak bych reagovala, ale podle mýho si může člověk říkat cokoliv. No, a když ta situace nastane, tak se člověk chová třeba úplně iracionálně. Jak se zachoval? Asi se to nedá jakoby nějak na to připravit. Je to prostě, to z člověku vybublá, že? A já jsem na to reagoval tak, že frajera jsem nakopal o prdě. A jí jsem chtěl vyhodit. Chtěl, ale neudělal? Neudělal, protože ona začala se omlouvat, začala mě vysvětlovat, proč to udělala, tak začala Matouši, se prostě ospravedlňovat. No. Julie nám řekla, že vy jste se předtím s Blažejem seznámili, ale jednalo se o vztah přátelský. Když ti byl tenhle chlápek představený, co ti proběhlo hlavou? Byl tam nějaký pocit, že by třeba mezi nima mohlo jít o něco víc, nebo co ti k němu vůbec Julie řekla? No, to je právě to, že ona mě a jejího milence představila jako nejlepšího kamaráda. A není ti divný, že chodíš s holkou, která má nejlepšího kamaráda jako kluka? Já teda třeba osobně věřím na přátelství mezi mužem a ženou, ale zase neumím si představit, že svýmu klukovi říkám, to je můj nejlepší kámoš, my spolu trávíme hodně času, že by v něm nebyl osten žárlivosti? Tak ne, že by mi to nebylo divný, snažil jsem se to spíš jakoby tolerovat nebo respektovat a věřil jsem jí. Myslel jsem si, že jako, že jí můžu věřit, no. Je pro tebe důvěra ve vztahu důležitá, když ano. Si promítneš bývalý vztahy, je to tak? Ano, je to důležitý, každopádně, protože vlastně, když tomu člověku věřím, tak mu dávám kus jakoby sebe a prostě čekám od něj to, že mě nesklame. Když mě sklame, tak je to pro mě těžké. Já teda, Julie, upřímně docela obdivuji, že to tady posloucháš a zatím nemáš potřebu k tomu cokoliv říct. Možná bych ti mohla dát prostor. Lásko, já jsem se tě fakt už omlouvala několikrát a mě to tak mrzí všechno. Ale já myslím, že ještě je tady nějaká šance na napravení a měli bychom to zkusit. Já už to neudělám to, už ne. Tady jde o to, že říkat můžeš cokoliv, ale kde je pravda, že? Já vím, tak se nad tím... Aspoň se nad tím zamysli.
proč jste dva pro sebe navzájem tak důležitý? Proč mám pocit, a za aféry je to třeba poprvé, že vám ten cit až tak nevěřím. A já bych chtěla, abyste mě přesvědčili. Já vám rozhodně nechci vnucovat svoje stanovisko, ale ráda bych věřila tomu, že mezi váma ta opravdová láska je. Tak ono je to možná i z mý strany, protože ta láska tam byla, ale když mě někdo jakoby nějakým způsobem zklame, tak mi to nejde úplně tak snadno dávat najevo. Ale tak vzpomeň si na ty měsíce před tím, co jsme spolu všechno prožívali, jak nám bylo krásně. Pořád jsme byli na výletech spolu a vařili jsme spolu a bylo to všechno hezký. To si zapomněla zdůraznit, ale Matoušku, že na naše výlety jsme brali i tvého milence. Já vím, no. Matouši, seš ten typ chlapa, který i za úsměvem má v sobě bolest, a protože na mě působíš velmi klidně, vyrovnaně. Prošel jsi s nějakou velkou vnitřní bolestí? On ne každý dává najevo právě tím, že třeba křičí a hádá se, ale docela obdivuju ty klidné emoce. Co se v tobě odehrává třeba právě teď? Ano, ve mně se to bouří, akorát jde o to, že chvíli to trvá, než to vyplave, ale každopádně jako jsem na Julii naštvaný a nemůžu říct, že bych jí v tuhle chvíli věřil, nebo že si o ní myslím úplně to nejlepší. Kdyby se před tebou objevil Blažej, co bys měl potřebu mu říct? Tak to snad ani nebudu říkat. Nevím, jestli bych mu něco řekl, nebo jestli bych ho nakopal ještě jednou. Já nechci bránit Blažeje, ale na to musí být vždycky dva na nevěru, že jo? Stejně jako na vztah. A hrála tam roli 100% i Julie. Nenapadlo tě někdy, že v tom třeba Blažej mohl být i tak trochu nevinně, že mu třeba bylo tvrzeno, že vztah s tebou neklape? Já si tě nechci dotknout, Julie. A taky to klasický kliše, můj kluk mi nerozumí, moje holka mi nerozumí, proto utíkám z toho vztahu s tebou. Já jsem pak na to neměla už sílu, abych to prostě ukončila. Protože toho Blažeje, mě ho bylo hrozně líto, on byl takovej líto? Tak zoufalej a zklamaný. Dobře, ale sama si jako řekla. To si ale děláš srandu, ne? Líto, jako čeho ti bylo líto? No jeho, já jsem s ním začala trošku, že mi ho bylo líto, no. A jako, co seš? Jakože, když ti je někoho líto, já tak jako já jsem mu pomohla, si ale jo. A čím jsi mu pomohla, prosím tě? Pomohla jsem mu, zvedla jsem mu sebevědomí. Jo? Jo. Sebevědomí jsi mu zvedla tím, že jsi s ním spala, nebo co? No taky, protože on si v tom věřil, v této oblasti, takže tak jsem mu prostě zvedala. Takže až potkáš někoho dalšího, kdo bude zklamaný, životem strápený a přijde ti ho líto, neudělám, já ti tak to tady mu zase slibuju, pomůžeš tímhle svým stylem. Už to neudělám, jo? Prostě. Jak se tohle poslouchá? No, ne moc dobře. Ale miluju jenom tebe a budu jenom s tebou. Tak ty opravdu vyprávíš teďka strašně milý věci o svém milenci, jak je sebevědomější, jak jsi mu vlastně pomohla, ale miluješ mě, jo? Ale miluju tě a už hele, jsem to s ním ukončila, nic s ním nemám. No. Matouši, můžu se tě zeptat? Ano. Ty jsi v tom vztahu měl čistý štít? Ano. Nikdy z tvý strany k žádný fyzický nevěře nedošlo? Ne. Proč teda ten začátek, ten první takzvaný uhlík v ohni? Protože Julie si myslela, že ji podvádím kvůli tomu, že za mnou běhala jedna kolegyně z práce. Ale pořád za ním běhala, vždycky na mě tak koukala. Já jsem vůbec nevěděla, co se děje. Dobře, a ta pomsta s Blažem něco vyřeší? No tak pomohla jsem aspoň dalšímu člověku. No. Takže, ale nám to ten vztah nabouralo, to mě mrzí, no. Mohl bys být s holkou, která má určitý samaritánský sklony? Já teďka ani nevím, jako, co mám k tomu přesně říct, jako když mě tvrdí, jak mě strašně miluje, ale zároveň tady jako pomohla někomu tím, že se s ním vychrápala, jako, tak co na to mám říct? A když to není ani navíc jako odůvodněný, protože já jsem jí nějak nepodvedl. Na druhou stranu nevím, třeba každý by měl dostat šanci k nápravě, ale každý trojuhelník má tři vrcholy. Dva tady sedí a ten třetí by měl přijít právě teď. Jmenuji se Blažej a měl jsem s Julií aféru. Byli jsme spolu 9 měsíců a po těch měsících jsem se dozvěděl, že mě podvádí. Blažej věří, že jeho city k Julii byly celých 9 měsíců opětované a že spolu nadále můžou fungovat.
Cítím se zdrceně, ale pořád věřím, že to můžeme dát zpátky dohromady. Blažej se rozhodl o Julii zabojovat a právě proto přijal naše pozvání. Myslím si, že bychom s Julií měli být spolu, protože ji miluju. Měl by Matouš odpustit Julii nevěru? Zdánlivě těžká otázka. A nebo možná lehká. Uvidíme. Teď přichází Blažej. Tak tě zdravím. Ahoj. Teď si sednou. Já tě vítám, Blažeji. Už předtím jsem naznačovala, že přijde třetí vrchol trojuhelníku a vy jste takovým typickým milostným trojuhelníkem. Ptala jsem se Julie, ptala jsem se Matouše, zeptám se i tebe. Proč jsi tady? Já jsem tady, protože věřím, že Julie si konečně uvědomí, že bude se mnou, protože k sobě patří. Vy dva spolu máte vztah jak dlouho? My jsme tady různý verze slyšeli, ale já chci slyšet tu tvojí. Celých 9 měsíců. Za tu dobu vlastně chodila i tady s panem kolegou. No, kolegou. No, s panem kolegou měla údajně aspoň, a zkusme tomu věřit, oficiální vztah, zatímco ty jsi byl tím milencem. Jak došlo k vašemu seznámení? Byli jsme v paru, dal jsem si pár panáků, ona se kolem mě začala motat, tak jsem si říkal, proč ne, proč do toho nejí. Tak jsem ji pozval na pár panáků a dala mi svoje číslo. No, ty už si hnedka ten večer volal, no. No a ale já jsem ti to říkala už několikrát, že dobrý. To by to přece nevadilo 9 měsíců, ne? Jste museli být v kontaktu, Julie. No, ale už jsem ti to říkala několikrát, že nevěříš s tebou prostě nechci lásku? Bejt. Jo, já na ní věřím. Poslucháš jí, prosím tě, vůbec. Ale já miluju opravdu Matouše, ty jsi hrozně hodnej a milej a všechno, ale já ti ty city neopětuju, já s tebou bejt nechci. Já tomuhle nevěřím, ona se bojí. A čeho by se bála, jako? Čeho asi? Tebe? No, co by mě zajímalo? A co bych jako měl udělat? Se na sebe podívej. No, podívej se spíš ty na sebe, jako. Vážně? Co tak poslouchám, tak ti to docela stačí. Ne, nehádejte se, kluci. Co když přebereš ještě tady někoho jiného? No, jasně. Nehádejte a co ty? Se. Ty miluješ někoho, kdo tě nemá rád, jako? Co to je? A jako voláš jí, píšeš jí a myslíš si, že jako co? Jenom kvůli tomu, že ti pošle smajlík a s pusinkou, tak je to tvoje frajerka, nebo co? Já smajlíky. To dneska dělá každej. Blažeji, když jste spolu začali mít poměr, tak mně přijde třeba logický zeptat se možná toho dotyčného, jestli třeba nemá někde vztah. Došlo k tomu z tvé strany? Jasně, že k tomu z mé strany došlo. Jaká byla odpověď? Já jsem se jí ptal, myslíte, že mi to řekla? Neřekla. Řekla mi jenom, že má kamaráda Matouše a s ním mě chce seznámit. No. Bylo to tak? Jo, bylo to tak, no, bylo. Dobře, Julie, takže ty jsi chtěla nechat otevřený vrátka. Nebo ty jsi v tu chvíli nevěděla, jestli chceš být s Matoušem? Já nechci být prostě sama v tom životě. Co kdyby ten Matouš třeba umřel, tak s kým já bych byla? Tak bych byla to aspoň s tím Blažejem. Matouš se myslím nechystá umřít, nebo? To myslíš jako vážně tohle stav? No, jako myslím to vážně, úplně lásko. No. Lásko? Takhle mu teď bude říkat? Jaký byly vaše romantické chvíle, Blažej? Protože ty tady jednáš z pozice, kdyby mezi váma byl fakt jako vášnivej, cituplnej vztah. Dej nám důkazy aspoň tom, že mi řekneš svoji vlastní verzi. Ale víš co, jakoby na to, aby byl vztah, musí být dva, ne, že ty miluješ někoho, to můžeš milovat, koho chceš. Tomhle Matoušovi přitaká. Ale když přitaká. Ti to neopětuje, tak je k ničemu. Hmm. Jaký byly reakce Julie na tvý SMSky a tak dále? Hele, Julie mě miluje taky. Já jsem se tím naprosto 100% přesvědčil. Já tě nemiluju, říkám ti to tady už asi po třetí, prostě tě nemiluju. Nechci s tebou bejt, já už jsem mi to říkala. Ty se fakt jenom bojíš. Nebojím se já ničeho. Já udělám všechno. Fakt. Nechci být s Matoušem. Prostě pochop to. Čeho ty si najdeš nějakou holku, uvidíš. Možná jí začni poslouchat, prosím tě, protože mě už to nebaví. Ty tady furt miluješ a ona ti říká, že tě nechce, ale ty to prostě nechápeš, nebo si sedíš na uších, nebo co. Ale a co když odejdeš třeba? Nebylo by to lepší? A co kdyby se zbalil a vypadl ty? Už ti to tady řekla 10krát. Jsme příliš v té obecné rovině, já bych chtěla, abychom začali být konkrétní. Vy dva jste se potkali, dobře, pomiňme první seznámení, ale potkali jste se v situaci, do které si myslím, že se ani naši televizní diváci, ani diváci ve studiu nikdy dostat nechtějí. Takzvaný přistížení inflagranty, přímo v momentě fyzického kontaktu, styku, nazvěme to pravým jménem. No. Jak to probíhalo, Blažeji? Já jsem byl s Julií v posteli, ale Matouš za náma přišel. Počkej, zapomněl si dodat v mojí posteli.
Možná bych ti doporučil si najít přítelkyni svoji, aby nebyla zadaná, a ne se tahat se zadanou holkou. Možná, kdyby mi Julie řekla, že to je tvoje postel, tak by k tomu vůbec nemuselo dojít. A čí jsi myslel, že jako je? Že to je její postel, jasně, moje, že je to ne? Její postel. On si myslel, že je moje ta postel. No, si nebudu spát v cizí posteli. No tak, hlavně, dobře, že jsi spal ve svý teda, no. Ten byt Blažeji, ten byt nevykazoval nějaký stopy, že tam žije třeba muž, protože ty dva spolu žili. No jasně, ona říkala, že je to její kamarád, že pořád mezi nima nic není. No, že bydlím kamarád. S kamarádem. Ty bydlíš s kamarádem. Tak on měl strašně malou garzonku. Na společném bytě. Měl hrozně malý auto. To bylo strašné. Kvůli tomu, že on má malý auto, nemá byt, tak spíte u nás, v naší posteli, když já nejsem doma. No. A ještě k tomu, no, bereme na výlety. Lepší. Takže to je jako naše dítě, nebo co? Ne. Ne. Je pro tebe důležitý, Julie, aby ten muž měl v pořádku svý vlastní sebevědomí? Ano, velice. Dobře, ale na mě to dělá dojem, že Matouš ho v pořádku má. Tak proč se vůbec stala ta aféra s Blažejem? Protože Blažej je pohlednej chlap, tak jsem si říkala, on byl fakt takovej zoufalej, tak jsem si říkala, že mu pomůžu. Máš pocit, že nemáš v pořádku sebevědomí, chlapský Blažej? Já mám pocit, že jsem naprosto v pořádku. No až já teď, pocit, ale... Až teď, aha. Takže ty jsi mě vlastně napravila? Blažej půl roku zpátky, to tak nebylo. A jak to bylo? Jak to vypadalo? No, bál se, cokoliv udělat. Teď tady sedí docela sebevědomý kluk. No, teď jo, to. Teď už jo. Takže to si ze mě udělala ty? No, myslíš, já si myslím, máš ten že pocit? Jo. No, skoro na 90, neli na 100%, jo. Ale bál se mě na mě sáhnout, hrozně se tak jako všeho bál. A nevadí, když tohle, a nevadí, když tamto. Tak já jsem z něj udělala konečně trochu chlapa pořádnýho. Blažej, miluješ Julii? Já Julii miluju z celého srdce. Já bych pro ní opravdu udělal první, poslední. Když mi řekne, ať prodám barák, tak já ho prodám a půjdu s ní bydlet jinam. A co když ti řekne třeba, ať odejdeš a necháš jí bejt? Ne, to se nestane. Blažej a hraje a co tady říká celou dobu? Polikátý Blažej, že tě nechci tady, ať odejdeš, já už fakt nemůžu. Ne, já už s tebou nechci bejt, už s tebou nikdy nebudu spát, líbat se s tebou, ne, prostě nic. Tak vztah asi není jenom tady o tom, ale... Blažej, a ty by ses třeba nebál toho, že Julie v tuhle chvíli není úplně stabilní sama v sobě a bude na sobě muset ještě jako žena hodně makat? A že by třeba to, co předvedla Matoušovi s tebou, mohla tobě předvíst někým jiným? Já Julii naprosto 100% věřím, takže... To jsem dělal taky. A jak jsi dopadl? No právě, aby ses nedivil. Julie, jak by si chtěla vést svůj život v budoucnu? Je v tvých plánech někde třeba touha po rodině, po dětech? Jo, já bych chtěla určitě děti, tak tři třeba. A chtěla bych je mít tady s Matoušem. Z vlastní zkušenosti ti můžu říct, že mít děti mění naprosto všechno v životě a ta stabilita je tam strašně důležitá a žádoucí, protože dítě by mělo mít mámu, která se v sobě nehledá, která se už našla a může z ní čerpat. Myslíš, že bys byla schopná se nějakým způsobem změnit? Tak já ty děti nemám teď, takže k tomu ještě pár let určitě a pak dospěju, k tomu si myslím, abych takže právě byla dobrá máma. Takže pár let ještě chceš být divočejší a vést život, který je nevázaný? Ne, já chci být jenom s Matoušem. Takže a s ním uvidíme. Chceš být a chceš s ním mít děti? Jo, a proto chci. Jsme vysadili antikoncepci? To prosím. To si děláš srandu? On byl na testech, ale nedělal. Ale mě nezajímají žádný testy. No, počkej, to snad vás. Nejde, nebo o testy taky jde teda, ale tohle nám trošku zase mění ten příběh, nebo je to dost výrazná turbulence v tom příběhu? Ty jsi vysadila antikoncepci. Vysadila jsem antikoncepci. A uvědomovala jsi si riziko, že bys mohla otěhotnět? Já jsem tady nechtěla rozebírat, protože Matouš o tom vůbec nevěděl. No, tak řekni, proč to bylo? My jsme si protože dávali pozor. Dávali pozor, vysadila si antikoncepci a dávala si pozor jako na co? A co kdybys přišla do jiného stavu? No, tak to bych řešila až tu situaci, já jako takhle nemyslím úplně dopředu. Jako v jakou situaci, jako až by se narodilo dítě a řekla bys mi, že to není moje, nebo co? Až kdybych byla těhotná, tak to bych poznala, to údajně každá máma pozná. Co bys poznala, čí to dítě je, jo? No, ale my jsme si dávali pozor, to by bylo tvoje, to dítě. No, rozhodně. To už je skoro téma na samostatný aféry. Jak by si reagoval, kdyby se dozvěděl, že tvoje holka je těhotná
A pak třeba ve věku 5-6 let dítěte, že to dítě není tvoje, Matouš. Já to asi neudělala. Nejsem schopný teďka momentálně popsat. Lásko, a hlavně těch informací neudělala. Je na mě trošičku víc, než bylo chápu. Ve skutečnosti. Rozumím. Ne. Neudělala bych tě to prostě. Co bys mi neudělala? Že bys mi to neřekla. Ne, já bych s ním neměla dítě. Ne. Prosím. No neměla bych s tebou dítě, říkala jsem ti to už. Tak proč jsme to vysadili? Hmm. Proč? A ty by ses, Blažej, dokázal postarat o rodinu? Nejdřív mi teda říkáš, že jsi potkala svého milence v době, kdy neměl v pořádku sebevědomí, kdy se hledal. Po chvíli mít s někým takovým dítě a tvrdit, že jsi ho nemilovala. Na mě už je to taky moc protichůdných informací. Zkuste mě to nějak rozuzlovat. Dobře, připouštím, bydlel jsem v malý garzonce, měl jsem malý auto. Ale to se prostě za celých 9 měsíců změnilo. A to se všechno změnilo díky tobě, Julie. No já vím, já mám z toho radost, že se to právě změnilo. Je to skvělý. Ale... Tak proč se mnou nejsi? Protože nechce. Protože není to srdce. Poslouchej, nechce. Já tě nemiluju. Já za to nemůžu. Já bych se o tebe dokázal postarat. I o naše dítě. Ale Matouš se o mě dokáže vaše postarat dítě. Líp. Matouši, když tohle všechno posloucháš... Ačkoliv vím, že v tobě musí být spousta protichudných pocitů, tak stejně z nějakého důvodu jste spolu s Julií byli. Ty chvíle asi byly i hezký. Já bych chtěla, abyste mi zazpomínali společně na nějakou, která byla obzvláště podařená. Já vím, Blaži, že se to špatně poslouchá, ale i ty si dostal prostor se vyjádřit. Tak nebylo jich málo, bylo jich hodně. Naše seznámení a pak různý výlety, nebo prostě pokud nebyly teda ty společný. Vždycky jsme byli v přírodě, v lese a jenom jsme si tak lehli a koukali jsme do těch korun stromů a říkali jsme si tak krásné věci do budoucnosti. Jasně, ale to bylo se mnou, víš? No, já jsem ti chtěla ukázat, jak funguje takovej normální vztah. Takže s tebou to bylo takže taky, to, no, co ale... Takže dělala se mnou, si dělala i s ním, jo? Ne všechno, ne. Ne všechno? Ne. A co třeba ne? Třeba když jsme sledovali hvězdy, jo, a ty jsi mě učil o těch souhvězdích, tak... Jasný, ale jinak všecko úplně si dělala... Ne všechno, Matoušku, ne. Jo. Tenhle příběh je hodně zauzlovaný, ale tak už to v životních aférách bývá i v těch našich tady v televizi. Pozveme si ještě někoho. Za chvíli. Se Karel a Julie, moje bývalá přítelkyně, a několikrát mi podvedla. Vždycky mě podvedla, pak byla hodná, sekala dobrotu a pak to šlo zase na novo. Furt dokola. Karel tvrdí, že s Julií zažil leccos a pochopil, že je patologická lhářka. Vůbec neví, co je pravda, ta má svůj svět plný lží a to je všechno. Podle Karla drží jeho vztah s Julií pohromadě jediná věc. Sex. Postel je výborná, tam z 10 bodů bych jí dal 11 a ona to samozřejmě ví. Přišel jsem, abych Matoušovi řekl, že to s ní nemá cenu, že mu akorát ublíží. Díváte se na dnešní aféry a i dnes řešíme ošemetnou otázku. Měl by Matouš odpustit Julii nevěru a dát jí šanci, aby spolu dále měli vztah? Uvidíme, jak to dopadne. Přichází Karel. Kdo to je, Julie? No, to je můj bývalý přítel, Karel. Další? No, Karel. Karle, co tady děláš? Asi bychom měli upřesnit, že Karel nemá co přímo dělat s trojuhelníkem aktuálním, ale byl s tebou dřív. Dřív se mnou byl, my jsme spolu chodili, no, chvilku. Jo, bohužel. Jak dlouho, Karle, jste byli spolu? Byli jsme spolu 2 roky. Dva roky. Jsme spolu 2 roky. To je docela dlouhá doba. Jaký to byl vztah? já jsem jako celkem... Jako nějak pomlouvat, nebo co? Jako tady řveš, ty chudinko, ty si uvědom, jak jsi se chovala. A jak se choval ty? Já. Jo, ty. Já, jako prachy ti byly málo, zájezdy ti byly málo, ale chodila si spíchat, kam se ti chtělo. To bylo v čajku. Neříkej to takhle. To bylo v pohodě. Ne. Teď je to pravda. Já jsem pomáhala těm lidem. Jo, že jsi s nima chrápala, to je super, jako.
Já vím o pěti, kolik jich bylo, nejenom tak, aha, takže ještě, takže ještě počkej, jako moje prachy. Počkej, o pěti nevěrách? Já vím o pěti nevěrách, ano. Souhlasí to číslo? Já myslím, že ne. Jo, třeba je menší. Já myslím, že je větší. Já myslím, že pět, já jsem to nepočítala, ale... Jo, jasně. Tak čtyři nebo pět, no. Čtyři nebo pět, já bych řekla 14, 15 možná. Tá, jo, ale být s někým dva roky, ano. To je dlouhá doba, takže ty nevěry si musel do určitý míry přecházet, do určitýho bodu. Já jsem je přecházel, tak já to bylo vždycky samozřejmě bylo postupně, že jo. Já jsem přišel na jednu, tak samozřejmě přišla s plákotem, že jo, já už to nikdy neudělám a bla. Jo. No taky jsem to vždycky taky odpustil. Mlč. No dobře, no, no, tak to dopověz. A já samozřejmě jsem jí to odpustil, protože jsem byl pitomej, zamilovaný, že jo. A samozřejmě netuším, jak ty nevěry trvaly dlouho, to jsem se nikdy nedozvěděl. A... Co má tahle holka v sobě, že dokáže ty chlapy zblbnout tak, že se do ní zamilují? Co to je, Karle? Sex. Tam je jako z deseti, jedenáct, jako je to daný, to umí velice dobře, jako no, ale... Nebojí se experimentovat? To ne. To se v každém pádě nebojí a myslím, že je tak líto, jako, že kdyby těch pět třeba bylo dohromady, jak by to bylo ideál, jako. Jsem neskoušela. Dva roky stejně si říkám, to je dlouhá doba zůstat s někým, kdo mě permanentně zraňuje. Takže mám mít z toho pocit stejně jako naši diváci, že vždycky, když pak mělo dojít na lámání chleba a ten vztah by třeba skončil, ona to sexem zachránila? To bylo tak mocný pojítko toho vztahu? Sex byl velice velké a mocné pojítko, ale bylo tam... Ona to umí prostě. Ona umí to plakání a to brečení prostě. A pak sekala dobrotu. Já jsem přišel domů, bylo havaříno, uklizíno, to bylo super. Jo, to bylo fajn. Večer jsme si skočili, paráda. Jo, nebyl problém. Jo. No jo, ale trvalo to 4-5 měsíců, pak recidiva a máš to tam znova, že jo, a hraj si. Mně v tom vztahu prostě potom začne něco chybět. A ty to neumí říct, ty máš ústa asi na něco jinýho, viď? Karle, ty sedíš takřka uprostřed trojuhelníku. Co by si řekl těmahle dvěma chlapům? Zkus třeba nejdřív Matouše. Matouš, já si myslím, že to je fajn kluk, nebo tak vypadá. Já abych se prostě na ní vysl. Jako. Nech toho. Fakt ti za to nestojí. Teď ti do toho už nic není, do toho vztahu. Já hlavně tam nesedějí ty dva roky. Neříkala jsi náhodou, že tvůj nejdelší vztah je ten náš? Ale tak to bylo s pauzama. No, ona to počítá s tím, jako, že mě podvedla, víš, takže jsme si dali s pauzama. Pauzu, já jsem s ním byla tak. Ona mě podvedla, pak jako 4 měsíce, pak a zase podvedla, pak zase 2 měsíce rok. A takhle jako to asi počítá, že jo, takže asi tak, no. To je pravda. Přes rok, ano. S tebou jsem přes rok. A 9 měsíců ještě s jedním. Gratuluju, to tady ještě nebylo. Blaži, jak se ti tohle poslouchá, to, co tady vyplývá na povrch, co se odhaluje? Je to strašný, upřímně. Fakt, já nechápu, proč prostě Julie se nemůže na tady tyhle dva lidi vykašlat a nemůže být se mnou. Na mě už se vykašlal. No jasně, tak tady na Matouši. Blaži, já ti najdu nějakou super holku. Ty bys se měl fakt vykašlat seženuti. Na ní. Jako. Fakt, ty potvrzuješ hlavně větu, že láska je slepá. Když se s tebou nikdo nebaví, to každý o tobě ví. Ty jsi závislá, ty jsi normálně závislý člověk. Děkuju. Ty jsi závislý člověk, který by měl léčit sebe hlavně. Hlavně sebe by si měla léčit, ne ostatní. A to jestli myslíš, že si na nikoho skočíš a tím ho vyléčíš. Tak to klobouk dolů, takovou metodu ještě nikdo nevynal. A mě ještě zajímá jedna... No ale pomohlo to, podívej se na Blaže. Jaký je z něj fajn chlap, já ti pak ukážu fotky. To je fakt fešák teda. Vážně. Nezlob se, kámo, ale viděl jsi se v zrcadle. Karle, neurážej ho. Ty si nám něco přines. Ano. Možná nastává ten pravý okamžik si říct, co to vlastně je, protože ty si mi to nechtěl říct ani mimo kamery. Já jsem si sepsal, to bylo zajímat hlavně tebe, sepsal věci, kdy ve chvíli, kdy mě podvedla, tak vlastně nějakým způsobem se to snažila zachraňovat. Myslím si, že dost věcí by ti mohlo i něco napovědět. Ty jsi dělal poznámky z toho, když s tebou mluvila? Já jsem si to udělal. To jsou SMSky? Před natáčením jsou to spíš takový jako omluvy. Aha. A takový ty tak takový poznámky. Takže
najde nějakého chudáčka, který ho potřebuje někdo zachraňovat, prostě, který je na tom špatně a dodat mu sebevědomí, že jo. No, to sedí. Díky no, moc, fakt. Nemáš vůbec záč, ale fakt seš přesně ten typ, jako, který ona potřebuje. To není, nikdo není podložené, že to je podle pravdy tady tohle. Akorát ty prostě vymyslel nějaký věc. Dva roky zkušeností, kamaráde, dva roky jsem snížil, tak mi nevyprávěj něco. No, ono to, Blaži, zkusíme konfrontovat s Matoušem, jo? Tak pojďme na to, Karle, co tam máš? Pak si začne spát, že jo, tím, že ho chce zachránit, pomoc mu, jo. A začne být odvážnější, jo. Ideálně vás seznámí třeba, že jo, společná dovolená, výlety, a pak je nachytáš posteli, že jo, ideálně. Jako to jsi psal, už při tom vztahu. To je daný, jako to jsou moje zkušenosti s tebou, prosím tě. Ale to se u nás přece nestalo? Ne, jo. Aha. Že bych byla paralelně a seznámila bych vás, nebo jo? To ne, to je pravda, ale to, že jsem tě nachytal jako cizím v posteli, v mý, kterou já jsem zaplatil, no. To je v pořádku, to se nic neděje. Pak když se na to přijde, plakat, pak ti začne citově vydírat, že už to nikdy neudělá, že v tom byly ty nejlepší úmysly, aby se podíval teďka na chudáčka, že jo, jak je šťastný, jak je zpamatovaný, jak se má strašně díky ní dobře. A pak ti začne tvrdit, že se s ním nemůže rozejít, protože by mu to ublížilo a spadl by zpátky tam, kde je. Ale no, Matouše fakt přece miluju a s ním jsem se rozešla. Je to úplně jedno. Je to úplně ukradený, prosím. Matouše, ale něco jiného, to je můj osudový partner. Jo, my jsme se rozešli. Já si nejsem jistý. Jo, já už jsem ti to říkala několikrát, prostě vzpamatuj se, ty to furt nechápeš, nebo co? Snad ne, teď já jsem chtěl být celou dobu s tebou, proč se mnou prostě nechceš být, já to nechápu. No nechci, protože mě nudíš, Matouše. Já tě mám strašně moc jistýho. Nechci to takhle, já chci být s Matoušem, to je moje láska životní. Pochop to, když jsi byl ten chudák, který ho ona potřebovala zachránit, prostě. Malej byt, garzonka, malý auto, velký byt, velký auto, pohoda, najednou se máš dobře, najednou je ti fajn. Když se máš dobře, já ti sežil nějakou holku, se kterou budeš moc být. Karle, a proč jsi tohle to všechno napsal? Ono to není samozřejmě všechno, že? Co tam jako ještě máš? A jako třešnička na dortu samozřejmě by normálnímu chlapovi stačilo, aby se prostě s ní rozešel, ale samozřejmě to neudělá, že jo? A teď nějaké řeknu proč, jo. To je šoustáhák ďábel, že jo? To je naprosto jednoduchý. Co to tady o mně říká? Já jsem to měl fakt těžký, jako. Fakt těžký, to je jak když drogu opouští závislý člověk, jo. Furt jí tady budeš mít někde zaštelovanou, jo. Ale prostě nesmíš se k ní přiblížit, jinak prostě to začne všechno znova. Pánové. My jsme rádi, že jste přijali účast v dnešní aféře. Iniciovala ji právě Julie. Julie, pojďme si ještě jednou zopakovat, o co tobě aktuálně teď jde. Já bych chtěla být dále s Matoušem, protože je to skvělý. I po tom všem, čemu tady došlo. Co jste si tady všichni řekli, jaká pravda vyplula na povrch. Já se ti strašně omlouvám. Já už vím, že takového úžasného chlapa mít nikdy nebudu, takže... Je, o kterých vím. Chtěla bych s ním být dál. A věřím, že ale i on se mnou, on mě miluje, já to vím. Matouši, je tady určitá šance, protože jakkoliv se tenhle příběh tváří jednostranně, láska je iracionální, nemá s rozumem vůbec nic společného, všichni to víme, a rozhodují jenom city. Pokud se dokázal Karel vrátit po 5 nevěrách, možná to zvládneš po jedný. Jseš rozhodnutý nebo ne? Momentálně ještě asi ne. Ty nevíš. Ne. Připravený jako na to, co tě čeká. Já myslím, že já jsem byl slabý od varasy. Jako. A co ty, Blažej? To už zaznělo taky mockrát, ano, víme všichni, jsi zamilovaný do Julie. Ale co, když tady ty dva dostanou šanci, nebo respektive Matouš bude ochotný Julie odpustit, co pak? Já nevím, jestli se z toho dokážu zpamatovat. Vzhledem k tomu, že jsi zamilovaný štěně, tak asi ne. Dnešní aféra je plná emocí. Ale my si ještě předtím, než budou hlasovat naši diváci, pustíme rekapitulaci. Jmenuji se Julie a měla jsem aféru. Začalo to tím, že jsem si myslela, že mi je nevěrnej s jednou mojí kamarádkou. A chtěla jsem se mu pomstit, tak jsem zbalila Blažeje. Blažej byl velice hodný muž. Bála jsem se s ním ten vztah ukončit. Nechtěla jsem, aby si například ublížil. Tento pocit nepřeju nikomu. Miluji, ale strašně mě ublížila, až tvé mě co udělala.
Byli jsme spolu 9 měsíců a po těch měsících jsem se dozvěděl, že mě podvádí. Myslím si, že bychom s Julií měli být spolu, protože ji miluju. Jmenuji se Karel a Julie je moje bývalá přítelkyně a několikrát mě podvedla. Vždycky mě podvedla, pak byla hodná, sekala dobrotu a pak to šlo zase na novo. V posteli je výborná, tam z 10 bodů bych jí dal i 11 a ona to samozřejmě ví. Dnešní otázka a fér zní. Měl by Matouš odpustit Julii nevěru a dát jí ještě jednu šanci? Uvidíme, jak rozhodnou naši diváci ve studiu. Prosím, připravte se. Pokud chcete, aby byla úplně konkrétní, aby spolu ti dva byli a zkusili novou etapu jejich vztahu, stiskněte modré tlačítko. Pokud si to nepřejete a myslíte si, že by to nebylo v žádném případě rozumné a měli být životem každý zvlášť, je tam červená barva. Samozřejmě červené tlačítko. Jste připraveni? Chvíle pravdy nastává právě teď. Je dohlasováno. Díky za vaše názory. A uvidíme, jestli váš verdikt pomůže Matoušovi v docela složitém životním rozhodnutí. Odpustit Julii nebo ne. Jak jste hlasovali, uvidíme právě teď. Červená barva. Naši diváci by ti to v žádném případě nedoporučili. Červená barva znamená stopku. To je jasné od pradávna. Dáš Julii šanci? Zkusíš to? A nebo bude lepší začít život úplně od znova, udělat tlustou čáru za tím vším? Vzhledem k tomu, že tady dnes vyznělo to, že je to asi neustálá lhářka a ráda pomáhá cizím a zoufalým lidem, tak ne. Ne. Tak ne. Je nutný říct, že je tady jeden z mužů, co sedí tady na naší pohovce, jeden z těch tří, kdo by zájem stále ještě měl. Co ty na to? Je tam Blažej? Tak můžeme spolu pokecat a uvidíme. Blažiš, ty seš chudinka, ty vara, to snad není pravda. Ty se ani nestydíš trošku, jo? A za co bych se jako měla stydět? Za co, se podívej, jak se chováš? Ještě prosím tě, než půjdeš někam tady s tím štěněním tam někam sednout, tak se stav u nás pro kufry, budeš mít před dveřma, jo? Ty mě jako vyhazuješ z bytu. Ty mě vyhazuješ. Já vám děkuju za účast v dnešních aférách. Vím, že je hodně složité, že si takhle ožehavá témata před kamerami a před našimi diváky nejen ve studiu, ale i před vámi, co se na nás díváte. Ne každá aféra v životě dopadne dobře. Tahle úplně nedopadla, i když je to vlastně relativní. Dívejte se na ty další. O emoce nebude nouze. Krásný večer. Já vás zdravím a děkuju moc.